Vážení diváci, vítám vás jménem Kanceláře architekta města Brna na semináři, který má název Brněnské čtvrtě propojené nebo oddělené. Tenhle ten seminář je poslední ze sedmi, které jsme organizovali, takže v minulých dnech a týdnech jste mohli vidět jiná témata, která můžete dohledat na našem webu. Je to součástí semináře, tenhle seminář je součástí výstavy, jejíž název musím přečíst, 381 346 územních plánovačů. Ta výstava teda probíhá, nicméně je tam zakázán vstup veřejnosti, takže aspoň děláme tyhle náhradní akce formou videopřenosu, ale doufáme, že jakmile situace dovolí, takže se ta výstava znovu otevře, ta, co je na staré radnici. Proč to děláme? To proto, že asi víte, že se schvaluje nový územní plán a příští rok bude následovat další veřejné projednání, to znamená, my jsme si vybrali sedm témat, které nejvíce rezonují tím veřejným prostorem, tou diskuzí, byly to například zahrádky, cyklisté a teď ty propojky. Já bych začal tím, že bych představil naše hosty, kteří přijali pozvání, a jsou to Filip Chvátal, radní města Brna pro územní plánování. Dobrý večer, zdravím. Martin Maleček, starosta městské části Brno Sever. Dobrý večer. Michal Marek, starosta městské části Brno Medlánky. Máte vypnutý mikrofon. Děkuji, dobrý podvečer. Jan Manda, předseda spolku Brno Autem. Dobré odpoledne. Petr Soldán, projektant řady dopravních staveb v Brně. Dobrý večer. Petr Matoušek, dopravní inženýr odboru územního plánování a rozvoje magistrátu města Brna. Dobrý večer. A všimli jste si, že jsem trochu zaváhal, že jsem přeskočil Jana Saitla, dopravního ředitele dopravního podniku, který se k nám připojí posléze, protože ještě je teď na nějakém jednání. Já se jmenuji Martin Šetečka, jsem dopravní inženýr kanceláře architekta města a tím, že jsme pořadatelem tohoto semináře, tak jsem zároveň teda moderátorem. Já ten seminář teď uvedu krátkou prezentaci, abych vás zasvětil do toho tématu. Tématem dnešního semináře jsou tzv. Propojky. Bylo to jedno z nejvíce diskutovaných témat v rámci té dopravní části územního plánu. Jde zejména o propojky mezi Obřany, Lesno, Sadovou a také mezi Technologickým parkem, Medlánkami a Ivanovicemi přes budoucí výstavbu v Řečkovických kasárnách. A taky spojnice, která tam nebyla vyznačena výslovně jako dopravní, ale byla hodně diskutována, a to sice mezi Bystrcí, respektive Komínem, a mezi Medlánkami. Vrátím se trochu do historie, protože nápad na tyhle ty propojky samozřejmě nevznikl dneskon, je to stará věc. Tady se můžeme podívat na územní plán z roku 1968, kdy se plánovalo nějaké kapacitní propojení z Lesné směrem na Sadovou a dále do Králova pole. Podobně v územním plánu z roku 1982 vidíme zase tu spojnici mezi Lesnou a Sadovou a vidíme to i na plánech z výstavby sídliště Lesná, kde tam byla plánována nějaká komunikace do té Sadové, která dokonce byla ne zrealizována, ale zrealizován byl zárodek té komunikace, to znamená nějaká křižovatka, kde se ta odbočka měla teda odpojovat. Pokud se vrátíme do současnosti, to znamená do platného územního plánu, tak ta spojka na tu Sadovou tam je také, akorát, že je teda v jiném místě. Jo, už nevede z toho, z té křižovatky, o které jsem hovořil před chvilkou, ale vede od garáží. A je vedena jako obslužná komunikace, to znamená jako komunikace nižšího významu. Trošku odbočíme tematicky k hromadné dopravě. Každý asi zná linky 25-26, které jezdí takovým polokružním systémem tangenciálním okolo města. Ale my ten nejsou odevživá, ještě v roce 1993 dotěl jet z Mendlova náměstí například na Konečného náměstí nebo z Konečného náměstí do Lužánek, tak musel přes centrum města, jo, protože ty linky, jak byly vedeny, tak nevedla žádná kompletně a nevytvářela ten polookruh. V roce 1994 byla zprovozněna trolejbusová linka tenkrát pod číslem 145 a stala se velmi brzo atraktivní. Je to takové znamení toho, že ne všichni lidé potřebují jet centra, odkudkoliv někam prostě do města, ale že z nějakých důvodů, kterých může být spousta, cestují i mezi těmi čtvrtěmi navzájem. No ale zpátky k těm propojkám, k tomu jejich významu.
Já to ukážu na obrázku, kde je vidět jakási hierarchie, kategorizace komunikací, kdy tam jsou nějaké komunikace rychlostní, tady jsou vyznačeny tou modrou barvou, což toto je ulice Hradecká a toto ulice Sportovní, které mají přebírat tu největší dopravní zátěž. A pak tam jsou nějaké komunikace už těma slabšíma čarama, červeně jsou zvýrazněné nové propojky, tady znovu například u Medlánek, to znamená z Medlánek do Ivanovic a technologického parku, a ty mají ten význam spíše lokální. Ukážu příklad, je to pro lidi, kteří z nějakého důvodu, a těch důvodů může být opravdu jako bezpočet, potřebují třeba z technologického parku Řečkovic, anebo teda nahoru do té nové výstavby, taky v Řečkovicích, respektive na pomezí Řečkovic a Medlánek, tak mohou jet docela krátkou trasu. Pokud by ty propojky neexistovaly, tak si docela zajedou, což znamená vypustí více škodlivin a tak dále a tak dále. Mám tady podobný příklad Lesná Obřany, to znamená, pokud třeba někdo bydlí na Lesné a má příbuzné v Obřanech, tak dnesko musí jet další trasou, to znamená musí jet přes Husovice a přes Maloměřice, respektive i přes Štefanikovi čtvrt, to znamená zatíží tou dopravou i třeba čtvrtě, které nemají s tím zdrojem a cílem tého cesty nic společné. S tím souvisí také parametry těch komunikací, to znamená ty, o kterých jsem mluvil jako první, ty rychlostní, ty mají být navrženy tak, aby se po nich dalo jezdit rychle a plynule, to znamená, aby vozovka nalákali ty řidiče, kteří se rozhodnou jít autem, tak aby jeli po těchto komunikacích. Naopak ty komunikace pro ten lokální význam, ty náhodné parametry zase mají odpovídat tomu, že se tam jezdí spíše teda pomalej. Tohle, co jsou tyhle obrázky, tak jsou zárodky právě spojky do Medlánek z technologického parku a pak teda přímo v prostoru těch samotných Medlánek. Tyto spojky celkem asi nepřekvapivě vyvolávají řadu kontroverzí. Já jsem se dovolil rozdělit do dvou základních okruhů, a to zaprvé je příroda, protože zasahují ty takzvané zelené klíny, které jsou mezi těmi částmi Neskon. Tady je nějaká ukázka mostu přes údolí, které vede k kapličce svatého Antoníčka na té spojce z Lesné na Sadovou. Podobně i ty spojky z technologického parku do Medlánek a do Řečkovic zase řezají tu krajinu, kterou lidé mají rádi, protože tam chodí na vycházky. No a zároveň je tam teda další ten důvod, to je ten druhej, a to sice riziko tranzitu. Tady to je taky vidět, že to tak jako může svádět někoho, aby projel přes ty Medlánky. Brno není jediné město, které ten problém řeší. Tady je jen taková ukázka pro nějakou představu ze Skotska, kousek od Edinburghu, kde se také báli, že přes jakousi velkou čtvrť, tak jak naznačuju, tou šipkou budou jezdit řidiče, budou si zkracovat cestu, ale zároveň tam chtěli městskou hromadnou dopravu. Tak oni udělali to, že v jednom místě tu komunikaci přerušili a tak, jak vidíte, tam povolili jenom taxíkům, cyklistům a té hromadné dopravě. Takže je to možná nějaká také možnost, ale abych zhrnul ten úvod a v podstatě nastavil nějaké otázky pro tu dnešní debatu, tak jsem si dovolil takhle sepsat. A jsou to teda otázky. Mají se ty blízké čtvrtě vůbec propojovat? To znamená, tak jak třeba už psali lidé v té diskuzi na našem Facebooku, mají lidé ze Sadové nakupovat v Obřanech? Respektive mají třeba lidé ze Sadové jezdit plavat do bazénu na Lesnou? A další otázka, co ty jednotlivé druhy dopravy? To znamená, co pěší a cyklisté, co MHD, co auta? To znamená, pokud ty propojky budeme dělat, máme je dělat pro všechny druhy dopravy? A nebo máme třeba říct OK, tak uděláme tam nějakou komfortní cyklostezku a nahromadnou dopravu auta budeme v úzovkách kašlat, to znamená, ty to necháme obět. Další otázka, ta se týká toho tranzitu. Je to teda riziko, které je, řekněme, snesitelné, nebo opravdu je to problém? A je třeba přínosné, nebo je vhodné to postavit a pak na základě zkušeností třeba se snažit regulovat tak jako v tom Skotsku, nebo je to lepší to vůbec nestavět a tím si nezadělávat případně na nějaké problémy. A poslední otázka, co ty zelené klíny, to znamená narušení toho přírodního zázemí. Je to přirozené, že to město, jak postupně roste, tak se zakousává do krajiny, nebo je máme naopak ty klíny chránit v úzovkách za každou cenu, to znamená i za cenu třeba nějaké případného zhoršení té dopravní situace. Tak, tolik má úvodní prezentace. A já předávám slovo panu starostovi městské části Brno Sever, panu Malečkovi.
Ještě jednou dobrý večer, já děkuji za slovo. Asi nebude pro minimálně účastníky téhle debaty překvapením, že budu vystupovat jako odpůrce těch propojek dvou, které se týkají městské části Brno-Sever, a krátce bych chtěl komentovat, proč tomu tak je, a je tomu tak už od roku 2010-11, kdy vznikal koncept nového územního plánu města Brna a tyto propojky se tam projednávali. Vidíme v tom roce 68, že propojka měla jít spodem, měla navazovat na ulici Okružní a měla se dostat do toho prostoru Sadové. Strašně důležitá věc je doplnit tu historickou informaci o to, že máme tady Lesnou jako svébytný sídelní celek v podstatě velikosti okresního města, kde je kompletní občanská vybavenost pro okresní město. To znamená, ti lidé veškeré své potřeby uspokojí v rámci tohoto prostoru. Stejně tak byla v představách tehdejších architektů a urbanistů, měla tak být koncipována Sadová, to znamená svébytný celek, který je schopen veškeré potřeby obyvatel uspokojit uvnitř. Dostali jsme se dnes do úplně jiné situace. Za A, ta možnost propojit takto ty dva sídelní celky už není, protože v 90. letech vznikly kaskádovité domy Tomečkova a nelze už komunikaci vést v této stopě. Předpokládám, že tato stopa nepředpokládala estakádu, byla by finančně daleko jednodušší. A co je zásadní, když se díváme, jak je to nakresleno, ten zelený klín, to rekreační prostředí nebo ten koridor rekreační, který byl v těch 60. letech uvažován jak pro Lesnou, tak pro Sadovou, měl být zachován a měl být pro pěší rekreaci. Dnes, díky tomu, že Tomečkova zamezila průchodu v původní stopě té případné propojce, v roce 94 se dostáváme v územním plánu tam, kde to bylo naznačeno, a přecházíme z nouzecnost, přecházíme přes původně plánovaný zelený klín estakádou, finančně samozřejmě nepoměrně náročnější, a po této stránce z pohledu mého, z pohledu městské části nebo Lesné, Divišovy čtvrti, konec konců i Sadové, slyšeli jsme to na projednání s obyvateli Sadové, té části Kociánka, že ani oni tomu nejsou nakloněni v tom místě, kde je jediné asi možné, že by to mohlo být. To je jedna věc historická. Druhá věc, pokud se bavíme o tom, jaký význam by ta propojka měla mít. Škoda, že ta prezentace nebyla ta původní, nešla spustit, protože k propojce Sadová-Lesná bylo řečeno, že by se mohli lidé lépe a rychleji ze Sadové dostat, když si budou chtít nakoupit na Lesné, když budou chtít do zaplavat si na plaveckém stadionu, a nebo kdyby chtěli se zaměstnat na Lesné. Takže jednoznačně už i v té prezentaci bylo slyšet to, o co vlastně jde. Sadová není vybavená, potřebujeme řešit nějaký problém, potřebujeme kompenzovat občanskou vybavenost, která někde chybí. Myslím si, že toto je strašně špatně a je to v podstatě základní důvod, proč obyvatelé Lesné a proč městská část Brno-Sever tomuto není vůbec nakloněna. A dál bych to jako třetí kontroverzi, nejen zelené klíny, nejen případně tranzit, tady se asi tranzitu nikdo nebojí, ale jako třetí kontroverze je způsob, jakým kompenzovat neřešené problémy v nějakém území. Sadová je co do počtu lidí a bude v podstatě průměrnou městskou částí, a to, že v průměrné městské části by mohla být jedna mateřská škola a nějaké zařízení pro seniory, a to je v podstatě všechno, je prostě, chci říct, snad i neudržitelné. Takže to je asi na úvod, to je kořen a důvod toho negativního postoje městské části Brno-Sever k této propojce Sadová-Lesná. Pokud bychom mohli přejít na ten slide, kde byla
ta zkratka do Obřan. Kde se tady vzala? Objevuje se v roce zhruba 2010 návrh, tehdejší návrh nového územního plánu města Brna a je to doba, kdy tehdejší primátor města Brna odpověděl na hromadné žádosti Obřana Maloměřic o řešení obchvatu, protože Maloměřice Obřany tím směrem od Bílovic, Kanic jsou velice zatěžovány dopravou, transitní dopravou. Tehdejší primátor města Brna odpověděl na žádosti městské části Maloměřice Obřany tak, že obchvat Obřan bude veden do Lesné. Samozřejmě toto jednoznačně a logicky muselo vyvolat odpor městské části Brno-Sever. Tehdy v tom návrhu byly nápojné body, pouze nápojné body pro křižovatky, a to na barvách ze strany Lesné a Fričajova ze strany Obřan. V nynějším návrhu zemního plánu už máme tu propojku komplet i s trasou. K tomu opět, jestliže chceme propojit ty dvě čtvrti nebo části městských částí, je to návrh, který vzešel od městské části Brno-Sever jako reakce na předložený návrh nového územního plánu města Brna, a to tu chlupatou, vypadá jako chlupatá černou čáru, vést nikoli na Fričajovu, což je konec Maloměřic a Obřan, ale vést ji, když to nemám myš po ruce, dejme tomu jihovýchodně, v podstatě možná i kolem Cacovického ostrova, nějakým způsobem, aby se tam i pěší cyklisté mohli dostat směrem někam ke Zlatníkům, a nikoli tímto způsobem, který jednoznačně svádí a navádí veškerou dopravu od Bílovic a z tohoto směru severního někam do Lesné na neplnohodnotné napojení na velký městský okruh. Víme, že tam je rondel pod Lesnou, Seifertova bude po opravě dvojpruhá, takže nedá se říct obecně, že městská část Brno-Sever je proti této propojce, ať se spojí Obřany nebo Maloměřice s Lesnou, nicméně ať je realizován obchvat tak, jak je navržen nově v návrhu zemního plánu města Brna, ať je napojen na velký městský okruh, a pokud to bude místní propojení těchto dvou čtvrtí, těchto dvou historických sídelních celků, možná tam bude mezi nimi i ta rozvojová plocha Obřan, tak nemám důvod, nebo nemyslím si, že městská část Brno-Sever bude proti tomu, pokud to bude opravdu sběrná komunikace, která bude obsluhovat jenom toto území, která bude uspokojovat tu potřebu, o které zde byla řeč. To znamená, když někdo z Lesné bude chtít navštívit někoho v Obřanech a naopak. A jak říkám, a chtěl bych to zdůraznit i zpět té Sadové a Lesné, pokud to bude pro pěší a pro chodce, je to potřeba, zvlášť Sadová Lesná. Navrhovali jsme tam spolu s městskou částí Královo pole, byla už i studie, lehká lávka pro pěší a pro cyklisty, spojit to. Nikdo nebude mít nic proti, ale máme pocit, zvláště Sadová Lesná a i Obřany Lesná, že pod pláštíkem řešení nějakých jiných problémů se tady mluví o nutnosti propojit, ulehčit, zkrátit vzdálenosti, ale pokud bude vyřešeny ty problémy, které jsou kolem toho a kvůli kterým to původně vzniklo, tak potom si myslím, že ten postoj městské části bude daleko vstřícnější. To je vše, asi v této chvíli děkuji. Já také děkuji panu starostovi. Nevidím nikoho, kdo by se hlásil, jenom pro diváky, aby věděli, jak fungují tady pravidla, co jsme si domluvili, nebo co jsme tak řekli. Každý z těch hostů se může přihlásit a já budu postupně vyvolávat. Jenom teda vítám, připojil se mezi tím Jan Seitl, dopravní ředitel dopravního podniku. Jiříše, tak vás zdravím a dobré odpoledne. Tak to je dobré. Ptám se všech, chcete někdo reagovat na to, co jsem říkal já na začátku hned, nebo co říkal pan starosta Maliček? Tak pan Mandát byl první, pokud jsem dobře sledoval. Tak, já můžu? Děkuju za slovo. Když se k tomu nikdo nemá, tak se teda pokusím nějak stručně vyjádřit aspoň sám. Já děkuju za tu prezentaci, je to určitě zajímavé téma.
tady je asi potřeba říct jednu věc, že určitě je potřeba zkracovat vzdálenosti ve městě, protože je to zcela nepochybně jak ekologické, tak i ekonomické. A ono takhle ty malůvky těch propojek vypadají velmi jako sympaticky. Řeknete si, jedu dlouhou trasu, mohl bych to jet nebo jít jako výrazně kratší dobu, ale ono je potřeba to vnímat vždycky v určitých souvislostech a protože trošku znám prostředí na Lesné, tak bych možná okomentoval tu jako takový typický příklad, tu propojku Lesné a lokality Maloměřic a Ovržán. Když se podíváte, že všechna doprava vlastně z míst typu Bílovice, Babice a podobně, všechno z tohohle toho směru by měla být vyvedena na Lesnou, tak jak zmiňoval pan starosta Seifertova, by dneska čtyřproudová by po opravě měla být dvouproudová. V momentě, tam dneska vlastně ráno je tam největší špička, kdy z těch bočních ulic je tam docela problém se jako napojit. Ta doprava je tam hodně hustá, hodně intenzivní. Tak když se zamyslíme nad tím, že bychom tam svedli v podstatě nějaké nepředvídatelné množství dopravy, tak by to tam těm místním zcela nepochybně ten život zkomplikovalo, takže jako na papíře to vypadá pěkně, ale v podstatě zastávajících jako podmínek, kdy už tak je tam ta doprava dneska dost jako intenzivní, tak tam dostat dopravu další asi úplně nedává smysl. Ono by to možná šlo ve chvíli, kdy bude dokončena křižovatka VMO Tomkovo náměstí a v podstatě ta doprava z té Lesné pryč ráno v té špičce bude asi dynamičtější, tak pak by to možná šlo. Takže jenom bych chtěl jako říct, že určitě zkracování jako vzdáleností ve městě ano, ale musí se to posuzovat jako v širších souvislostech a ne vždycky odděleně jakoby zájem jedné městské části nebo občanů z jedné lokality, ale skutečně v nějakém jako širším kontextu. Dobře, díky. Filip Chvátal se hlásil. Já navážu na tu druhou lokalitu, kterou zmiňoval pan starosta Maleček. To je lokalita Sadová. On to velmi dobře popsal ve srovnání právě s lokalitou Lesná. Skutečně na Sadové chybí občanská vybavenost, chybí tam základní vybavenost školství. Nějakým způsobem se tam řeší teďka ty kapacity v té oblasti sociální, obchody, restaurace, případně nějaké další záležitosti tam rozhodně dostatečné nejsou. Myslím si, že to byla do jisté míry i chyba v rámci podmínek města, které toto řešit mělo. Ale zjednodušovat tu debatu na to, že díky propojce by se kompenzovaly tady tyto služby na Lesné, dle mého názoru nejde, protože my jsme na začátku už minulý rok zorganizovali debatu vlastně na Sadové i v rámci toho, že obyvatelé poměrně aktivně přistupovali k tomu, že ta situace tam není dlouhodobě udržitelná a na základě těch vstupů, které jsme od nich měli, jsme zadali územní studii, která právě konečně řeší to území komplexně. Bohužel samozřejmě těch volných ploch, se kterými můžeme pracovat, už není mnoho, ale pro jednoduchost je tam nyní před schválením tedy nová plocha pro základní školství se společenským sálem, nějakým náměstím, nějakým místem setkáváním pro ten park, který tam chybí, pro mateřskou školu. Je tam další zázemí pro tu sociální oblast, sportoviště a některé další služby, jako jsou právě ty obchody. To znamená, prioritně se toto má řešit na Sadové. Pak je samostatná debata ohledně toho mostu, kde právě i po dohodě s panem starostou jsme chtěli, aby ta územní studie odpověděla na otázku, jestli ten most je tam potřebný. Samozřejmě z hlediska jakéhokoliv krizového stavu, jak už nějaké požáry nebo případně dojezdnost záchranné služby, tak je ta propojka rozhodně správně, ale on už to tady zmiňoval pan starosta, skutečně ta finanční náročnost vybudování toho mostu, té propojky, mluví sama za sebe, že asi nebude úplně v dohledné době stejně realizována. Přesto si myslím, že je potřeba zmiňovat, že nějaká rezerva, nějaká možnost pro výstavbu toho mostu do budoucna je tam důležitá, ale rozhodně to není alfa a omega vyřešení problému na Sadové. Alfa a omega vyřešení problému na Sadové je právě doplnění té občanské vybavenosti a všech těch služeb, které tam v tom místě chybí.
Registroval jsem pana Malečka, ale předtím se hlásil Petr Soldán. Z mého pohledu, územní plán by měl držet určité rezervy pro případné propojení těchto městských částí. Pokud v územním plánu ta rezerva nebude, tak se stane následně to, že to území může být i stavěno a následně generace po nás, které přijdou, nebudou moci, ač by chtěli, ty stavby zrealizovat. To je první taková jenom zamyšlení. Takže to, že je to v územním plánu, neznamená, že se to bude stavět za rok, za dva, za tři, za pět, ale taky se to nemusí postavit nikdy. Prostě tam bude rezerva. Za druhé, z mého pohledu je potřeba si naprosto přesně nadefinovat, čemu ty komunikace mají sloužit. Tak jak Martin dal tu ukázku té komunikace, nevím, to bylo Glasgow nebo kde, tak tam si jasně řekli priority, chceme, aby zde jeli cyklisté, aby tady bylo propojení pěší, aby se tady dostal taxík a aby se tam dostala hromadná doprava, protože se tím zkrátí nějakým způsobem cesta pro ty uživatele, kteří v tomhle případě takto potřebují. Takže je potřeba stanovit priority, jestli opravdu propojka má sloužit zároveň jako obchvat určité městské části, což v podstatě chápu, že je kontroverzní téma, protože nikdo nechce pouštět pod svůj barák další auta, který jezdí už někomu jinému pod baráku v témhle v této chvíli. A nebo jestli tam mají dopravdu pouze místní doprava a toto priorita je třeba prostě stanovit. Ještě bych rád podotkl, že pokud tomu nedojde k tomu propojení, tak ono, ty maminky stejně, ty děti z té Sadové na tu Lesnou vozit budou autem nebo MHDou, to je jedno. A budou jezdit přes další dvě městské části, cesta bude delší a bude to problém. Takže uvědomme si, že ač tam ta propojka není, tak stejně k tomu vztahu užití určitých služeb tam stále je, no, a bude. No, jako prostě ta potřeba těch lidí dojet k nějakému cíli za nějakým účelem tady bude. No. Že to by tak pro začátek z mé strany teda bylo definováno. Tak děkuji. Pan starosta Maleček. Já bych s dovolením v krátkosti reagoval na čtyři věci, které tady padly. Pan mandát tady vyslovil takovou naději, když bude velký městský okruh, dobudována etapa Tomkovo náměstí, že se z Lesné dostaneme lépe. Prosím vás, bohužel se nedostaneme lépe. My pojedeme zase Merhautova, Provazníkova, budeme muset si jet dolů, protože to Tomkovo náměstí bude napojeno do současných husovických tunelů a z Lesné se tam lépe nedostaneme. Spíš možná hůře, protože ukazují studie, pokud bude nová Dukelská, nová zbrojovka, tak se vyhrne 10 000 aut, se objeví někde úplně jinde a pojedou po Provazníkové, pojedou dál do města a ta křižovatka Merhautova Provazníkova, to odbočení doleva si myslím, že bude velice komplikované. Takže toto je jeden z mýtů, který si musíme, pokud si ho rozpitváme dopravně, tak nebude pravdou, po dobudování Tomkova náměstí VMO z Lesné se na VMO nedostaneme lépe. To je jedna věc. Druhá věc, IZS, integrovaný záchranný systém a Sadová. Pokud je, a takhle to bylo na tom výrobním výboru k té studii prezentováno, že musíme udělat estakádu přes Zaječí potok, protože je potřeba, kdyby náhodou se něco stalo na křižovatce u Kociánky, tak dojet do Sadové integrovaným záchranným systémem, tak myslím si, že se dá využít současné nelegální cesty přes Divišovu čtvrť, která by byla upravená tak, že by v případě potřeby tam projeli buď hasiči nebo záchranka a není třeba kvůli tomu budovat estakádu. Pak tady padlo, samozřejmě souhlasím s tím, že co je v územním plánu, se nemusí realizovat, případně se může realizovat za 10, za 20 let, že je dobré mít rezervy, naprosto s tím souhlasím,
ale co se týče propojky Sadová Lesná, tak ti lidé na Lesné moc dobře ví, že v nedávné době Rada městské části schválila realizaci investičního záměru té estakády, takže nebavíme se o Rada města? Říkala jste Rada městské části. Pardon, Rada města schválila zpracování investičního záměru estakády, takže na jedné straně se tady bavíme o návrhu nového územního plánu města Brna, na druhé straně v podstatě tady už reálně běží proces, já neříkám, že na to teď jsou peníze, bude se to realizovat, ale reálně běží proces vedoucí ke stavbě, takže těžko mohu já jako starosta argumentovat lidem, ale to jsou jenom rezervy, nebo to je jenom čára v mapě, když oni mě ukáží ten papír, který znám taky. A poslední věc, škola na Sadově, to, co tady padlo, že lidé přece ze Sadové budou jezdit do školy do Lesné. Z toho mě vyplývá, že teda na Sadové neplánujeme základní školu. V sídelním celku pro 8 000 lidí se neplánuje základní škola. Já si myslím, že to je přece špatně. A lidé ze Sadové, a padlo to tam na tom projednání, říkají, my chceme školu tady. My nemáme zájem na tom vozit lidi na Lesnou nebo do Králova pole. My nechceme zatěžovat město zbytečnou dopravou. My chceme s těmi dětmi třeba dojít pěšky, nebo aby větší děti mohly pěšky dojít z domu do školy, a ne abychom je museli vozit až do 7. 8. třídy někam mimo Sadovou. Díky, byl na řadě Jan Cajtla, ale přitom šlo asi o tu školu. Pane se hlásil Filip, tak já mu dám slovo, pan radní Chvátal. Já jenom krátce, já jsem to právě jasně řekl, možná si navazoval na pana inženýra Soldána, právě že ta škola se tam samozřejmě plánuje. Bude jasné, že se to musí kompenzovat na tom místě. A tady možná moje krátká reakce na pana inženýra Soldána. Ta vazba samozřejmě Sadová Lesná v současné době není nějak extrémně silná, právě proto, že ta dopravní propojka nebo respektive ta cesta je poměrně náročná. Samozřejmě teď je ta vazba především na Královo pole, ne nikoliv na Lesnou. Já jsem tady měl připravený takový skoro vtipek, jakože samozřejmě to, že tam je most, neznamená, že tam nesmí být škola, protože úplně nezakážeme hochovi ze Sadové, aby se zamiloval do dívky nebo do chlapce na Lesné a chtěl tam cestovat pravidelně. Samozřejmě tady se trochu možná spojují, já samozřejmě chápu, že lidi jsou naštvaní na té Sadové, protože to vzniklo, jak to vzniklo, ale to, že tam je propojení, ještě neznamená, že tam nesmí vzniknout obchod nebo supermarket. Dám slovo panu Sajtlovi, který už se hlásil. Tak já možná to spíš jako lehce odosobním teďka od té Sadové nebo od té propojky na Obřany ve směru na Bílovice, ale vezmu to obecně. Vlastně tady ty zkušenosti s propojkami, vlastně já si mezi to dělám rovnítko tangenciální linky jakoby v systému linkování MHD. A když se podívám trošku zpátky do historie, tak řekněme celá druhá polovina minulého století byla postavena na radiálním systému, že všichni jezdili z těch samostatných městských částí nějak do centra města, což byl asi ten největší magnet, a ta propojení neexistovala. Ale ten obrat začal v 90. letech docela intenzivně, kdy na začátku 90. let vznikly okružní linky, které začaly propojovat vlastně město po obvodu a začaly být výrazně využívané. V roce 1994 tangenciální trolejbus 2526, ta naše vlastně dneska nejsilnější trasa. A já to beru trochu jako paralelu, prostě mezi Lužánkami a Tivoli Konečného náměstí nic v roce 1993 nejezdilo. Ale jakmile se tam v roce 1994 zavedla tady ta doprava veřejná, tak ti lidi touhle trasou začali jezdit, že se ta linka z původního intervalu 10-15 minut, který tam byl, dostala na stávající interval 2-3 minuty ve špičce v kloubových vozech. Tím netvrdím a tím nechci strašit pana starostu Malečka, že by potom ze Sadové přes Lesnou do Obřany jezdila nějaká taková linka. Ale jenom to dokládá to, že tady o ta propojení je zájem. Samozřejmě pak jsme pokračovali dál, mohl bych jmenovat linky 30, 50 a tak dále. A tou poslední nejnovější, která je 68 mezi Žabovřeskami a náměstím Míru, tak to bylo taky území, kde žádná linka nejezdila, a dneska tam jezdíme minibusem v nějakém intervalu 8 až 10 minut ve špičkách. Takže já si to přenáším i tady na tuhle oblast, protože souhlasím s kolegou Soldánem, že minimálně nějaký základ těch komunikačních propojení by v tom územním plánu být měl. Jestli pak v reálu něco bude nebo nebude, je samozřejmě otázka. Ale zrovna na tom pěkném příkladu, který zmínil, že nějaká ta maminka stejně pak teda tím autem nějakého toho prcka bude z té Sadové vozit na Lesnou, že bude objíždět dokola. A vy jste řekl,
anebo tím autobusem. Právě když tam to propojení nebude, tak si myslím, že tam žádná linka veřejné dopravy takhle oklikou nikdy jezdit nebude. Prostě ten člověk tu veřejnou dopravu nebude používat, protože by musel jet ze Sadové nějakou tou radiálou dolů do Králova pole, pak použít ten okružák k Lesné a možná pak ještě něco na rozvoz po té Lesné. Takže pro toho člověka to nebude atraktivní a pokud bude potřebovat z téhle trase jezdit, tak bude jezdit autem. Protože veřejná doprava nebude mít v tomhle smyslu žádný efekt. Ale kdyby jsme měli nějaký propojky, které na sebe budou logicky navazovat, a nemyslím si, že by to pak měly být nějaký silný tahy typu trolejbusu 25-26, tak minimálně nějaká doplňková obsluha typu T68 v minibusech, který dneska jezdí ze Žabovřesk na Kralí horu na náměstí Míru a propojují Masarykovu čtvrtě s Pisárkami, tak by určitě smysl měli. Takže já se omlouvám za tady takovej trošku jakoby exkursi do historie, ale já v tom fakt vidím trochu paralelu a myslím si, že uzavírat ty jednotlivé městské části nebo ty lokality do Skořápek úplně ideální není. A pod čarou PS, poslední poznámka jenom k panu mandátovi a trošku mě nahrál na pana starostu Malečka, já doufám, že ta Seifertova dneska po té opravě stavebně zůstává tak, jak je a když bude potřeba, aby ta komunikace byla kapacitnější, tak ty fochtlíky na zemi, které budou namalované pro ty parkující auta, zase zmizí a bude to normálně průjezdná komunikace. Aspoň tomu tak věřím, takhle byla dohoda i s panem starostou, že to takhle bude. Takže za mě zatím vše, děkuju. Díky, pan starosta se hlásil. Pan starosta Maleček, mám, jo? A jestli si zdovolím, abych si teda nechtěl uzurpovat většinu času té debaty, ale když jsem byl několikrát zmíněn, samozřejmě takhle mě neděsí to, kdyby byly Obřany, Lesná a Sadová spojeny pro MHDu. Tady jsou úplně jiné obavy a ty argumenty byly jiné. Samozřejmě to, co jste řekl, ten historický exkurs, jenomže tam to bylo všechno v existující zástavě, v existujících ulicích. Je otázka, jestli pro to, aby pár lidí, když teda nechce a ono to tolik si neušetří ze Sadové na Lesnou, pokud pojedou po současných možnostech komunikačních anebo přes tu estakádu. Tak pokud, jestli to opravdu stojí za to pro těch pár lidí, kteří by se takhle přepravili, tu estakádu budovat. A k tomu, na to by měla odpovědět ta studie, o které mluvil pan radní. Tady já třeba pro mě ty lesňáci, podle mého názoru, než by se proplétali přes celou Novou Sadovou a jeli do Krpole, tak dneska sjedou tunýlkem, jedou kolem koupaliště, kapacitní komunikaci a jsou v Králově poli nebo na výpadovce na Svitavy. Podle mě z Lesné ta Sadová není ani komunikačně zajímavá. A pokud někdo si chce zkracovat cestu ze Sadové přes Lesnou, potom, když nebydlí vyloženě na Kociánce, tak z té Sadové spodem zase dojede je na jihu Lesné, pokud tam pracuje nebo chce jet do toho plavečáku. A ta investice té estakády, to, že půjde přes rekreační oblast údolí Zajetího potoka, tak mně pořád přijde větší zásah, než ten efekt, který to udělá. Ale ta MHDa, ano, pak je otázka, pokud Sadová začne fungovat jako svébytný celek a ukáže se potřeba a opravdu rád si ho v tom propojit MHDou, tak potom jako druhý krok to udělejme. Padlo to tady, územní plán může mít něco, co se hnedka nepostaví, tak dejme dohromady Sadovou a pak zjistíme, jak to funguje a případně uvažujeme dál. Já se jenom vezmu rychle slovo. Skutečně je to tak, že ten územní plán je na dlouho. Padlo tady, že ty vlastně stávající linky, o kterých mluvil pan Seitl, byly na existujících komunikacích, ale třeba ulice Úvoz byla docela náročně vylámaná ve skále až do roku 60, nechci říct úplně kolik, tam vlastně byl kopec, že jo? To znamená, jsou to věci, které třeba po 60 letech, v případě toho Úvozu, kde byl poprvé územní plán, někdy po roce 1900, takže můžou být takhle na dlouho. Tak Petr Soldán, do další. Tak já bych strašně rád trošku ještě reagoval na pana starostu Malečka. Takhle, ta škola byla samozřejmě pouze jako příklad. Těch dopravních vazek tam určitě může být více. No. V každém případě příklad z mýho pohledu asi dobrý, protože
jestli se podíváme ke školám, tak nebo na školy, tak opravdu vzhledem k tomu, že rodičci teoreticky může vybrat školu nikoli ve své spádové oblasti, ale vozit děti po Brně do těch vyhlášených a teď je v módě ta škola, jinde je ona, tak dobře víme, že prostě před tou 8 hodinou to je těch škol docela velký problém tu dopravu uřídit, protože těch dětí je dovážených do těch škol hodně, ale to je takhle jako pod čarou. Takže na vysvětlenou byl to jenom příklad. Nemyslel jsem to tak, že by se neuvažovalo o tom, a já o tom ani nevím, protože nemůžu o tom ani rozhodovat, na to reagoval pan Chvátal, že by se na Sadové ty školy nestavěly nebo žádná nestavěla. No. Potom otázka byla tady zmíněna nová zbrojovka a tak dál. Nejsem si úplně jistý, jestli ty 10 000 vozidel, o kterých tady bylo, které tady byly zmíněny, jestli je to správný. Takže zase bych i tady tyto odhady trošičku brzdil. A ještě bych rád řekl, že samozřejmě, že je zadaný investiční záměr, že je potřeba zjistit, jestli ta stavba je vůbec realizovatelná, od toho ten investiční právě záměr je, aby řekl, jestli se dá realizovat a za jaké peníze se dá realizovat, tak správně pan starosta řekl, stále neznamená, že se stavba bude stavět, a když nic jiného, tak každá ta stavba by měla vlastně mít ještě nějaký ekonomický význam. Mělo by se prokázat, zda to, že tu stavbu postavím, je ekonomické nebo není. Takže ono se může nakonec ukázat, jak bylo řečeno, že třeba to propojení mezi těmito dvěma městskými částmi je z ekonomického hlediska prostě nesmysl, že se tam proinvestují stovky milionů korun, protože tam je most, a že by tam jezdil jeden autobus a 5 aut je prostě ekonomicky neúnosný a to se realizovat nebude. Ale pořád prostě trvám na tom, že je potřeba v tom územním plánu tu rezervu držet, protože se taky může stát, že právě to místo jediné možné, kde by bylo možné propojit tyto nebo napojit tyto místa, by bylo zastavěno nějakou stavbou a už by se prostě s tím nedalo hnout, jo. Takže pořád trvám na tom, držme to v tom územním plánu. Jo. Jinak prostě to bude problém časem. Hodně se bavíme o Lesné, tak já bych to trošku přesunul do Medlánek, když tady máme pana starostu. Jaký je jeho pohled, respektive pohled z jeho městské části na tuto problematiku? Tak děkuji, já trpělivě čekám, až se dostanu ke slovu, tak myslel jsem, že budu reagovat na něco, ale pokud teda se mám obecně vyjádřit k Medlánkám, já tady vidím problém v tom, že pokud bych si s dovolením mohl vzít do úst Lesnou mého kolegy, tam v podstatě přivádíme, nebo můžeme to říct i do jiných městských částí, přivádíme jednu komunikaci, v tom je vlastně dvě, takže tam taky ten problém je větší. Nicméně, když se podíváte na ten územní plán, co přináší do Medlánek, tak tady přináší opravdu dopravní tsunami. To nemůžu říct jinak. Vemte si, když začneme tím, že teda se plánuje dostavba technologického parku, kde denně už dneska je 11 000 lidí, se nachází. Pokud se to dostaví, tak to bude 20 000. Takže od tam musíme nějakým způsobem tu dopravu dostat. To je poměrně vysokokapacitně napojený na Hradeckou, což je v pořádku, ale odtam z této lokality, protože logicky se hledají ještě potom další výjezdy, tak nám vede jedna propojka ke škole přímo na ulici Hucovu, kde je docela problematický už dneska vlastně napojení, a to je tam taková obyčejná vyasfaltovaná původní panelka. Dále to pokračuje z Purkyňovy vlastně tradiční turistickou rekreační lokalitou mezi Medlánecký kopce a ústí do ulice Turistické. Ta ulice se Turistická nemenuje pro nic za nic. Filip se tam se mnou byl, myslím, minulý předminulý víkend projít a viděli jsme opravdu ty davy lidí, co tam chodí, a to nebylo žádný moc hezký odpoledne. Co nás úplně děsí, tak je propojka kolem letiště do Komína. To je naprosto zásadní věc, kterou dokud tady budu sedět, tak za to budu bojovat jako tygr, aby ta tam nebyla.
To má totiž jednoduchý důvod, protože my z dopravního hlediska, a tady bych třeba navázal vlastně na všechny, co tady svoje předřečníky, souhlasím, z dopravního hlediska by to bylo užitečné. Propojit vlastně a vlastně zkrátit tu cestu mezi, řekněme, Medlánkami, Řečkovicemi, Komínem, Bystrcí, to dává smysl. Nicméně tady s takovouto komunikací tady nikdo dřív nepočítal. Ta komunikace by de facto ústila do ulic, které na to nejsou vůbec připravený. My dneska sice si zajedeme kousek, ale jedeme po vysokokapacitních silnicích, ať už se to týká Knínické nebo Královopolské, kde jsou udělány kompenzační opatření v podobě protihlukových stěn a jezdí tam opravdu tisíce, já teda nemám ten údaj, možná jsou to 10 000 automobilů. Jestli od tam ubydou 3 000 aut, tak to myslím si moc nepomůže, ale tady tu lokalitu to totálně zabije. A můžeme pokračovat dál od tam, protože by nám to de facto vedlo všechno do centra Medlánek na Kruháč, který už dneska, řekněme ráno, je poměrně vytížený. Tak někdo vymyslel, že vlastně zkusíme takový mini obchvat a zničíme teda ještě okolí Rybníka a máme tam biokoridor a dětský hřiště. Kolem toho má vést prostě další komunikace, to je už, si počítám dobře, čtvrtá. Aby toho nebylo málo, tak ještě protáhneme komunikaci v újezdech kvůli další výstavě v řečkovických kasárnách až do Ivanovic. Takže to, co se hrne na Medlánky, je opravdu dopravní tsunami. Tady v podstatě nejde o to, že se nějakým způsobem zvýší doprava v té městské části. Tady se totálně zabije dosavadní charakter městské části Brno-Medlánky, která historicky je lidmi jako cílová lokalita pro bydlení vybírána proto, protože kombinuje jakýsi vesnický, velmi poklidný, až ospalý charakter s blízkostí města na jedné straně a na druhé straně přírody. Všude, a to vlastně o tom i ten územní plán hovoří, ve spoustě lokalit hledáme cesty pro obchvaty těch městských částí. Ať už se jedná o Slatinu, ať už se jedná o zrovna ty zmiňovaný, tuším, že Obřany, Maloměřice, nebo ať se jedná třeba o Tuřany. Všude hledáme obchvaty a tento problém se snažíme řešit. Do Medlánek ho nově přivedeme. Dle mýho to prostě neobstojí. A říkám znovu, nejsme, protože to téma tady je propojování městských částí, já s tím musím souhlasit, já rozhodně nejsem proti propojování městských částí, nějaký smysl to dává, ale nemůže to být prostě vždycky a za každou cenu. Mně třeba dopravně smysl dává i projet náměstím Svobody, protože se mě prostě nechce stát v těch kolonách na CEIL. Ale je to nesmysl. A stejně já to považuji za nesmysl tady v té lokalitě přes Zelený klín mezi Komínem a Medlánkami, který vlastně v jiných pasážích ten územní plán vlastně vychvaluje a chce ho hájit, tak tady vlastně zase nějakým způsobem ho budeme narušovat komunikací. Chtěl bych říct, a moc si toho vážím, že se bavíme o Medlánkách, že jsem sem byl pozván, nicméně nejedná se pouze o stanovisko Medlánek. Úplně stejné stanovisko má městská část Komín. Na obdobném stanovisku jsme se dohodli i s Řečkovicemi, co se týká právě rozvoje těch řečkovických kasáren, ve smyslu, že není nutné, aby ta doprava byla odvedena do Medlánek. Já si myslím, že řešení se hledat dají. Konkrétně Filip je teda poměrně intenzivně hledá, za což mu děkuju. Ale nelze prostě to propojování dělat za každou cenu. Děkuju. Já taky děkuju. Hlásí se Petr Soudán. Možná zapomněl sundat packu, ale já jsem zapomněl na jednu věc. Prosím vás, pokud se bavíme o nějakým propojování a nějakých dalších komunikacích a tak dál, bezpodmínečně nutným podkladem pro politické rozhodování, technické rozhodování je nějaký model dopravy. Teď se bavíme o tom, že tam pojede možná 1 000, možná 2, možná 3 000, možná 10 000 vozidel, ale bez toho, aniž bychom si to nějakým způsobem ověřili, tak jsou to jenom dohady. Jo? Takže bude nebo je velmi náhodno, abychom se bavili i nad tím, jestli opravdu ta komunikace bude, jaký intenzity dopravy by to vyvolalo. A jestli je to opravdu takový problém, anebo není. Jo. Chápu silnou kontroverzi pana starosty vůči propojení Medlánky Komín, tam kolem toho letiště, tam prostě jednak je to trasa
dlouhá. Za druhé je to trasa v podstatě rekreační oblastí, takže tam asi a je otázka, jak moc tato trasa bude využívána, pokud by byla. No. Ale na druhou stranu ta propojení, o kterých jste mluvil, dejme tomu Ivanovice směr jich, tak je otázka, jestli to musí mít propojený s těma Ivanovicema, protože v podstatě z těch Ivanovic můžu jet dál po té Banskobystrické a nemám nějaký zásadní důvod sjíždět. No. Takže tam jde spíš o to, aby celý území rozvojový nebylo napojený pouze na jednu komunikaci, na jednu křižovatku, protože pak se dostáváme do problému Vis Bystrc tamhle dole u zoologické zahrady, kde na té jedné světelně řízené křižovatce o tom problému víme 30 let a pořád prostě jenom kýveme hlavama a vymýšlíme nějakou mimourovňovou křižovatku. Jo, takže všechno má tady tyhle svoje nějaký úskalí, ale opravdu bych doporučil, ať to nemáme všechno na jedné silnici prostě. No a neříkám, že by bylo třeba potřeba, když se budeme bavit třeba zrovna o tom propojení Ivanovice směr Medlánky, tak potřebuju to mít napojený teda na ty Ivanovice? Asi ne, ale potřeboval bych to území, který je východně od té komunikace nově navrhované, nějakým způsobem posloužit, aby to všechno nekončilo prostě jenom na jednom uzlu. Asi takhle. Díky, ty dopravní modely samozřejmě existují a v tomhle konkrétním případě nejhorší je to skutečně ta nová zástavba v těch kasárnách, jo, která samozřejmě přitíží neúplně zanedbatelně těm Medlánkám. Hlásil se Filip Kváta a pak pan starosta Marek. Tak já si dovolím navázat na slova pana starosty Marka. V zásadě ta situace ohledně připomínek k územnímu plánu, o které se vlastně v rámci této debaty fakticky bavíme, je v Medlánkách skutečně poměrně složitá. Ono to bylo už zřejmé i v rámci toho veřejného projednání, které jsme vlastně prodloužili o několik měsíců, takže jsme ty 3 měsíce vlastně strávili i těmi debatami v těch městských částech. Můžu s čistým svědomím říct, že nejsložitější debata byla v Medlánkách. Samozřejmě to dává smysl, městská část je to vysloveně klidová, jak už zmínil pan starosta, tak skutečně je to rekreace i pro ostatní městské části, kde vlastně se tam v té oblasti zhromažďují. A z hlediska toho, abychom nějakým způsobem komfortně dopravně obsloužili některé rozvojové lokality, tak skutečně to vygenerovalo tu potřebu, že to prochází vlastně v tom návrhu územního plánu. Především co se týče té lokality Řečkovických kasáren, tak to prochází přes Medlánky. My intenzivně teďka vlastně ty poslední 2 měsíce ve spolupráci s kanceláří architekta města i konkrétně s Martinem Šetečkou hledáme ta řešení. Myslím si, že skutečně i po tom prověření tím dopravním modelem jsme schopni ty Řečkovická kasárna skutečně napojit především na sever tou kapacitní komunikací přes ty Ivanovice, s čímž reprezentace městské části Ivanovice zatím vyjadřuje takový vážný souhlas, že také nová informace a tím pádem by asi ta hlavní obava medláneckých, že tam svedeme tu dopravu z té velké rozvojové lokality, kde skutečně bude několik tisíc obyvatel do Medlánek, tak ta obava by byla potom vyřešena. Druhá věc jsou ty 2 územní rezervy, které vlastně generuje zase další obrovská rozvojová lokalita, to je technologický park. Tak tohle je na skutečně ještě nějakou debatu, kterou určitě ještě povedeme. Už obecně jsme tady zmínili, že držet územní rezervy určitě nějaký smysl dává právě proto, aby jsme si do budoucna nezablokovali vůbec nějaký rozvoj toho území. Ale protiargument, který by určitě použil pan starosta, je ten, že pokud bychom vypustili tu komunikaci vedoucí z Medlánek do těch Řečkovických kasáren, tak potom možná nemusíme úplně 100% držet územní rezervu, která navazuje potom směrem na technologický park. Tohle je určitě debata, kterou ještě povedeme. Říkám, je to poměrně složitá otázka, navazuje na několik městských částí, není to problém vlastně jenom Medlánek. Potom to samostatné téma té propojky vlastně Medlánky Komín. Pan starosta moc dobře ví, že ty argumenty jsou založené především na tom, že se tam drží vlastně plocha veřejného prostranství, která umožňuje jak cyklostezku, pěší propojení, cokoliv jiného. Na druhou stranu chápu obavu obyvatel a reprezentace Medlánek, že ta umožňuje i nějakou výstavbu komunikace.
Já jenom asi k tomu moje osobní poznámka je taková, že to téma je tady na stole skutečně už velmi dlouhou dobu a nevím, kdo by úplně měl potřebu tady tu komunikaci v nějaké dohledné době budovat, ale na druhou stranu chápu nějaké obavy, jak už jsem říkal, obyvatele reprezentace Medlánek, že tady ta komunikace vzniknout může. Já vás neslyším, ale hlavně jste mě chtěl dát slovo, předpokládám. Ano, chtěl jsem dát slovo, omlouvám se. Děkuju. Mě tohle hrozně zlobí. My jsme zrovna s Filipem o tom včera mluvili. Já už to beru s humorem, neberu to nějak zle, ale mě strašně zlobí, že prostě se ten územní plán netváří realisticky, že se tváří tak, že tu propojku kolem letiště vnímá, nebo že tam je zakreslené jako veřejné prostranství. Stačí a udělejte to prosím pánové, až budete někdy sedět u počítače a než dopijete kafe, otevřete si to, podívejte se na to, jak to vypadá. To je jednoznačně zakreslený jako komunikace. Tam jsou drženy prostě i křivky v zatáčkách, aby prostě se to tak dalo, aby to vyhovovalo. Že to je chystané jako veřejný prostranství, že se budeme procházet stromovou alejí nebo jako cyklostezka, je prostě nesmysl. A nejsme jediná městská část, která toto má. Já mám pocit, že i kolega Stuřel mě říkal, že tam takto komunikaci zakreslenou mají. Pokud se bavíme o nějaké, když jsme teda u těch cyklostezek, když to Filip nakousal a bavíme se o nějaké třeba rovnoprávnosti nebo rovnocenosti doprav, tak to vůbec nemusíme dělat jako cyklostezku. Ta cyklostezka tam je, ta cyklostezka tam funguje, je bezvadná a pokud tam přivedeme auto, tak to akorát zkomplikuje těm lidem tento způsob dopravy. Fakt je, že ta komunikace nevyhovuje úplně povrchem, je to panelka, tak s tím se určitě dá něco dělat. Stejně tak pěší. Přesně to je důvod a za to opět už asi po desáté budu děkovat paní starostce Blatné z Komína, která tu komunikaci, jako jejich účelovou komunikaci, protože ona je z největší části vlastně na katastru Komína, měla tu odvahu a zavřela ji. Jezdí se tam pouze na povolení od úřadu městské části Brno Komín a díky tomu tam můžou chodit prostě davy a davy lidí s kočárkama, s dětma, jezdit na kolech. Protože do té doby, a já ten teda model moc bych ho rád viděl, pane kolego Všetečko, moc bych ho rád viděl, kolik teda vám tam vyšel ten dopravní model aut, protože já neumím, přesně jak říká pan architekt Soldán, neumím to odhadnout, ale vím, že třeba ulice v Újezdech, která je vlastně koncová lokalita pro jedno menší sídliště, tak má denně 3 500 průjezdů. Pokud bychom se tady bavili o zkrácení cesty mezi Komínem a Medlánkami, potažmo Řečkovicemi a Bystrcem, tak si troufnu říct, že 10 000 auto bude určitě. A vůbec nebude ty auta, co tam budou projíždět, zajímat, že jsme to namalovali na papíře nebo nedej bože i vybudovali jako méně významnou komunikaci. Ty auta si ji prostě najdou. Takže ten model bych rád viděl. Já jenom vím, že než ten zákaz tam byl instalován toho průjezdu, tak tam ráno jezdí stovky aut. Opravdu to takto bylo od dodávek přes PPLka, popelářů, prostě kde kdo. Čímž jakoby si do jisté míry protiřečím, protože byste mi mohli argumentovat tím, že ta dopravní potřeba tam je, a já jsem to ale na začátku řekl, ona tam je, ale já tvrdím, že v tom území, nebo konec konců ve všem, co v životě prožíváme, jsou určitý hodnoty, které třeba můžou být vyšší, než něco jiného. A to je tento případ, kdy prostě ta hodnota té dopravní obslužnosti by zničila hodnoty, které potřebujeme chránit víc. Díky, já můžu na ten model odpovědět rychle a snadno, že po té komunikaci z Medlánek do Bystrce nejezdí nic, protože v tom modelu není, protože my jsme tam tu komunikaci jako takovou nepředpokládali. Samozřejmě určitě by, pokud by se nám navrhla komunikace v nějakých jako dobrých parametrech, tak to zatížení by tam bylo nezanedbatelné. Blížíme se nějakých posledních 20 minut. Já bych, vím, že se hlásí Filip Kváta, ale než mu dám slovo, on se nehlásil, stala pacička. Pan Petr Matoušek ještě nemluvil, tak se chci zeptat, jestli chce něco říct, nebo jestli to je nějaká porucha mikrofonu, nebo něco špatné. Tak ne, není to porucha mikrofonu, já jsem jenom poslouchal. Asi k tomu můžu reagovat takovým způsobem, že samozřejmě jako
pořizovatel územního plánu, když se vyjádřím, jestli by městské části měly být nebo neměly být propojeny, tak protože územní plán je samozřejmě koncepční dokument, tak si myslím, že by ty městské části měly být propojovány. Je otázkou, v jakých parametrech ty koridory nebo ty komunikace budou, jakému typu dopravy budou sloužit, ale v každém případě, ať už to je ten koridor už návrhový nebo rezervní, nebo v koridorem rezerv, tak bychom asi v tuto chvíli, protože ještě nemáme všechno prověřeno, nevíme, jakým způsobem se bude vývoj města ubírat, tak by bylo vhodné ty koridory chránit. Takže to je asi k tomu, k těm propojením. A jako vnímám taky to, že určitě samozřejmě obyvatelé těch městských částí, ve kterých se objeví nějaká nová komunikace nebo propojení, většinou už to v tom územním plánu jako je drženo delší dobu. I v vlastně situaci v Medlánkách si to mohli vyzkoušet už při návrhu konceptu územního plánu ve variantách, kde to bylo od sběrných komunikací až po nějaké koridory veřejných prostranství. Proto to vlastně držíme i nyní v územním plánu, protože pokračujeme na tom konceptu. A je otázkou, v jaké podobě se objeví tyto propojení v tom návrhu. Víme, že některé věci jsou hodně kontroverzní. Je otázkou, jestli se nám podaří najít nějaká řešení, která by umožňovala některé části těch koridorů vypustit nebo ponechat v nějaké rezervě pro další prověření, ale to uvidíme až následně. Díky, hlásí se Petr Soldán, pan Michal Marek. Já teda ještě rychle mám špatné svědomí, protože někteří z vás skoro nemluvili, tak pokud samozřejmě chcete, tak od vás vyzývám k tomu hlášení. Takže prosím díky Petra Soldána. Já opět jenom na vysvětlenou s panem, takhle. V dopravním výkrese, když se podívám na dopravní výkres územního plánu, tak ta propojka, když se budeme bavit o té v uvozovkách kontroverzi propojení Medlánky, Komín, potažmo Bystrec, tak v tom výkresu je opravdu veřejné prostranství plus značka pro cyklisty hlavně. Máme tam tu zelenou trasu. No. Ty komunikace, které by územní plán jako preferoval jako komunikace pro dopravu všeobecně, to znamená i pro vozidla a tak dál, a preferuje nějakým způsobem, jsou buď tlustou černou nebo tlustou červenou. No. Takže já osobně z toho dopravního výkresu územního plánu nečtu, že tam bude silnice. Já tam čtu, že tam bude veřejné prostranství a že bude chráněno v takových dimenzích, aby teoreticky v budoucnu zase někdy, pokud by ta potřeba nastala, nedošlo k tomu, že by bylo zastavěno. V tomhle případě si myslím, že zastavěno nebude, protože jsme na poli, a zemědělský půdní fond a tak dál, takže asi by k tomu nedošlo, ale je lepší prostě si to veřejné prostranství v rámci toho, té grafické části toho územního plánu udělat opravdu určitou rezervou, aby když přijde na věc, jsem se dokázal, já jako projektant, v tom těšíce té komunikace prostě vymotat. Jo? Takže to je jenom tady k tomu výkladu. Jo? Děkuju. Já teda jenom rychle na toho, to je trošku do vlastní branky. Tam záleží, jak ten územní plán se chápe. Jestli se chápe tak, jako, že tam má nějakou koncepci a tam je to skutečně tak, jak říká Petr Souda, nebo jestli se chápe tak, že vymýšlím, jak ho co nejvíc obejít, tak pak skutečně můžu postavit tu komunikaci, po které se bude jezdit i na veřejné prostranství. Nicméně pravda je, že teda původní komunikaci, na kterou nedám zákaz jezdu, můžu postavit i na poli. Takže tam jsme už téměř v absurdních rovinách, že nemůžeme zakázat nic. Hlásil se pan starosta Marek? No, vy jste trošku odpověděl. To je právě to, pane architekte, co já na tom považuji nefér, na tom územním plánu, na tom návrhu, v této části. Protože vy to čtete správně, tam je prostě navržený veřejný prostranství. Nicméně rezerva, jak říkáte a přirovnáváte to k rezervě, rezerva je o tom,
že nějakým způsobem to území zakonzervujeme a jednou můžeme to jeho využití nějakým způsobem změnit. Ale to není rezerva. To, co je tam teď nakreslený, znamená, že byť se to tváří jako veřejné prostranství, tak teď první den po tom, co bude územní plán schválen, tam můžete začít tu komunikaci plánovat a povolovat. Proto tam je, tvrdím, naplánovaná komunikace. A dokonce mám podezření, že je tam v této podobě naplánovaná pouze proto, protože v Medlákách se dlouhodobě o tom řve a prostě my to tady dlouhodobě nechceme. A to zareaguje ještě na pana kolegu Matouška, že v podstatě přece není, a to už teda pojďme zobecnit trošku, to, že bylo něco v konceptu, přece neznamená, že se toho striktně musíme držet prostě až do konce věku. My jsme v podstatě, my tady tu komunikaci vidíme pořád všude, my jsme ji sporovali v konceptu, tuším, že byla už předtím v aktualizaci, určitě byla v udržitelném plánu mobility, teď se nám vrací zase v návrhu územního plánu a od nás chodí spousty připomínek, většinou nám lidi říkají, že tomu rozumí, proč to tam nechceme, ale prostě se nám nenaslouchá. Takže ono, chtěl bych říct, že to, že se to někdy objevilo, přece není důvod to tam držet do nekonečna. Děkuju. Petr Matoušek se hlásil. Tak já jsem neřekl, že to budeme držet samozřejmě do nekonečna. To jako takto se, nebo jestli to takto vyznělo, tak bych nechtěl, aby to takhle vyznělo, nebo nemělo to takhle vyznít. Na druhou stranu, jako zatím nemáme vlastně ten upravený návrh územního plánu na stole. My pořád ještě sbíráme a probíráme se došlými námitkami a připomínkami, které musíme vyhodnotit jako souhrně a celkově. Takže určitě bude prostor pro další debatu v tom opakovaném veřejném projednání a tam bychom už měli mít ten návrh v takové podobě, aby jsme nějakým způsobem vyhodnotili všechny ty došlé námitky, připomínky a našli kompromisní řešení přijatelné pro většinu. Už to řeknu takto. Díky. Petr Soudan se hlásí. Jenom bych rád zareagoval. Pane starosto, prosím vás, já jsem pouhý inženýr. Tak dalece jsem nedosáhl titulu Ink Arch. Mám jenom ty tři písmena. Ty další čtyři mi, nebo ty další tři mi chybí. Takhle, já si myslím, že bychom si nakonec jako rozuměli. Prostě já jsem tím chtěl říci, že ten prostor by bylo dobrý tam prostě držet. I když tam budu chtít postavit tu cyklostezku, opravit ji, je to účelová komunikace, tak musí být v souladu s územním plánem. No. Takže z mýho pohledu to chápu tak, že v podstatě konzervuji stávající stav. Pokud tam prostě nechám zemědělskou plochu, tak bych mohl mít problém s tím něco dělat. Tak se na to... Pak pan Filip Kvátal a pak pan starosta Marek a pak bych přečetl ještě připomínky, respektive dotazy od diváků. Já jenom ještě navážu, my jsme v té debatě malinko opomenuli tím, že tady teďka vlastně není ještě paní starostka z Obřan, tu propojku na ty Obřany, tak toho bych se ještě dotknul. A jinak obecně k tomu, jestli se naslouchá, nenaslouchá, právě, že se teď snažíme poměrně intenzivně v rámci těch dohodovacích řízení s městskými částmi, které teď probíhají poslední ty dva měsíce, skutečně to, kde to aspoň trochu jde, těm připomínkám nějakým způsobem snažit se najít cestu, jak jim vyhovět. Ta otázka u toho propojení Komína a Medlánek stojí podle mě a padá na tom, jestli je ta obava, že veřejné prostranství je komunikace skutečně dostatečně oprávněná a relevantní, ale na druhou stranu už jsme to tady několikrát řekli, já té obavy samozřejmě rozumím a je tady právě ten argument, který tady pan starosta velmi dobře zmínil, že se to neustále opakuje jak v tom konceptu územního plánu, tak i v těch dalších strategických dokumentech. To znamená, tady tohle propojení Komín Medlánky je podle mě na zvážení. Propojení Medlánky Řečkovice s obrovským generováním dopravy kvůli rozvojové ploše řečkovických kasáren, to si myslím, že minimálně pro mě velká priorita, aby to ty Medlánky neohrožovalo, to doufám, že řešitelné je. Otázka rezerv pro technologický park, jsou to skutečně jenom rezervy, není to návrh komunikace. Otázka propojení Sadová,
Tady jednoznačně má odpovědět územní studie. Samozřejmě víme všichni, že územní plán není jenom o samosprávě, je to také o dalších orgánech státní správy, které mají povinnost hlídat zájmy, které jsou jim uloženy, jak odbor dopravy, odbor životního prostředí, ministerstvo kultury a další. To znamená, je logické, že ta část státní správy, která má na starosti dopravu, bude spíše prosazovat právě ta dopravní propojení. To znamená, myslím si, že ta územní studie především má vyřešit tu potřebu té občanské vybavenosti v Sadové a měla by odpovědět, jestli nutně potřebuje i to mostní propojení. Všichni víme, že by měla Sadová fungovat i bez toho mostního propojení. A zůstává nám tady ta propojka Lesná-Obřany, která je samozřejmě velmi problematická nejen pro Brno-Sever, ale především také pro městskou část Maloměřice-Obřany a je přímo navázána na potřebu těch rozvojových ploch, které jsou tam v tom svahu, vlastně v těch zahrádkářských koloniích. Tak jak zatím ty debaty vedeme, a vím, že je to taky velmi citlivé téma právě i pro ty místní obyvatele, tak si myslím, že pokud se rozhodneme, že v tomto územním plánu ty rozvojové plochy v těch zahrádkách nutné nejsou, kdyby vznikly nějaké malé vilové čtvrti, tak potom by nemusela být nutná ta potřeba toho dopravního propojení. Tolik tedy za ty debaty, které teď vedeme, abychom nezapomněli ještě právě na tu propojku na ty Obřany a to by za mě asi bylo. Díky. Pan starosta Marek. Tak já jsem chtěl původně reagovat na to, že je potřeba, a tím už snad skončím tady s tou naší lokalitou, že je potřeba tu propojku kolem letiště dát do územního plánu, aby jsme ji v podstatě tam měli v nějaké podobě právě pro účely budoucí a zazněla tady ta cyklostezka, no to tak právě není, protože ona už dneska tam vlastně účelová komunikace je, která se tam mohla postavit a není žádný problém, jak podle stávajícího, tak i budoucího územního plánu bez této plánované podoby veřejného prostranství tam tu komunikaci, teda tam tu cyklostezku mít. Jo. Ale já jsem tady nadnesl slovo, že nám nikdo nenaslouchá a zatím si teda stojím, ale jelikož si nechci potom uzurpovat, a možná bych se nedostal ke slovu na závěr, tak to platilo opravdu do té doby, než nastoupil Filip a nechci ti Filipe nějak pochlebovat, ale myslím, že mě spousta starostů dá za pravdu. Já už jsem zažil vlastně 3 reprezentace na městě za tu dobu, co jsem na radnici a musím říct, že opravdu se nám poprvé naslouchá. Tak já doufám, že se nám nebude jenom naslouchat, ale se někam doberem. Díky. Díky. Já jenom bych v rychlosti teda zareagoval, respektive přečetl ty reakce těch diváků a pak bych poprosil, pokud každý z vás bude chtít říct něco na závěr, tak si to během toho nachystejte. Přišly nám ze Sadové v podstatě 2 rozdílné reakce a přečtu jména těch lidí, protože to bylo na Facebooku a každý si to na tom Facebooku by stejně mohl přečít. Takže pan Kaprál, určitě propojit včera bylo pozdě. A pak Petra Trihuk a Vojtěch Trihuk, proč by měla být Sadová závislá na Lesné? To znamená, je to tam, jak říkal pan starosta, že tam je ta obava, že vlastně ten most je jediné řešení, co se tam na té Sadové udělá a nejbližší obchod bude teda na Lesné. No a pak Aleš Pelikán, myslím, že chybí dlouho diskutované propojení Bystrce a Kníček s Mydlánkami a Řečkovicemi přes Kopec, jinak musí motoristé zajíždět až do Žabovřek na VMO. Nutno říct, že to není jediná připomínka, že jsme takový dostali hodně, takže to by bylo ještě děsivější, než co říkal pan starosta Marek, kdyby se to VMO nahrazovalo přes tu ulici turistickou. No a Aleš Tuchlík, to je takové, skoro bych řekl na závěr, ale to taky nevím, jestli se s tím budete souhlasit, možná ano, možná ne. Silnice není dobrý způsob, jak spojovat. Silnice a auta na nich poslední dobou hlavně rozdělují. Takže to bylo takové, jakože asi varování před tím, aby jsme to přeháněli se silnicemi. Na druhou stranu, dokud naši spoluobčané budou jezdit autama, tak nějaké ty silnice aspoň nějaké míře potřeba teda budou. Tak hlásí se Filip Chvátal stále, chce něco říct nebo nechce, tak já vám dávám teď, jako nechci vyhrožovat, ale jako poslední šanci, aby každý, pokud chce ještě něco říct na závěr, něco ideálně, něco optimistického, pan starosta Marek byl teda velmi optimistický, tak snad to nezakřikne, když bych tak řekl. Filip Chvátal, radní pro územní plánování, to si myslím už v podstatě zhrnul, to znamená, řekl, že město teda, co se týká samosprávy. Možná ne všichni diváci to jako chápou, že ten územní plán má svoji část samosprávu, to znamená ti volení, a ti teda tady s prostřednictvím svého radního deklarují, že tam mají zájem nějakým způsobem
reagovat na ty připomínky městských částí a pak samozřejmě ta část státní správy, která reaguje na to, že chrání ty zákonem teda chráněné zájmy. Tak, hlásil se pan starosta Marek, jestli jsem viděl. Pan starosta Maleček. Velice v krátkosti nakonec děkuji za tuhle debatu. Já to, co zaznělo z Medlánek, že jim zatím nikdo nenaslouchal až teď. Já teda musím říct za Brno Sever, že nám 10 let někdo nějakým způsobem naslouchal a zatím výsledek je pořád stejný, ale co teda musím říct, vede se debata. V rámci posledního vedení města Brna se vede debata a pokud to dovedeme do toho stádia, že opravdu budeme dělat relevantní dopravní studie a zamyslíme se nad tím, jestli je něco potřeba nebo není, tak asi je to nejlepší cesta, jak případně i vůči veřejnosti něco obhájit a ne tak, že se dozvíme to, co jsme říkali o té Sadové a Lesné, že se tam neřešené problémy z toho území se kompenzují někde jinde. Díky. Filip Chvátal se přihlásil. Já jenom na závěr velice děkuji za ta slova pana starosty z Medlánek, ale bylo to teď se cítím trošku v žilantní situaci, ale každopádně, co bych chtěl říci, je, že ta situace je také jiná i tím, že vznikla kancelář architekta města jako příspěvkové organizace a díky té spolupráci, kterou se snažíme nějak zavádět a rozhodně není jednoduchá, jsme schopni potom prověřovat i v průběhu toho našeho procesu ty připomínky, které jsou poměrně komplikované. Jak už jsme si to řekli, to řešení pro ty Medlánky je skutečně komplexní a díky tomu, že máme poměrně dobrou tu spolupráci, tak jsme schopni na to nějak promptně reagovat. Já si myslím, že to je ten základ. Často jsme naráželi na to, že některé připomínky byly zhozeny s tím, že nemají prověřovací studie, nemají prostě podklad, na základě kterého se dá ta věc promítnout. A to si myslím, že právě se nám teďka docela daří řešit v tom průběhu, ale jak už jsem říkal, a velmi dobře to zmínil pan doktor Všetečka, jedna věc je samospráva, která má nějaký názor a potom jsou samozřejmě i ti další aktéři. To znamená, myslím si, že se snažíme udělat maximum, ale rozhodně to nikdy není černobílé. Samozřejmě ty zájmy jdou proti sobě a územní plán je přesně takový dokument, který musí nacházet kompromisy, ale nikdy to nebude ideální. Díky, teď tady, jestli to nebylo až moc optimistické, hra s budou podezírat, jsme domluveni, že se navzájem pochválíme na závěr. Tak já se ještě dívám, jestli se někdo nehlásí, než ještě pan starosta Marek z Medlánek. Tak pokud to má být na závěr, tak já bych chtěl poděkovat taky jako kolega Maleček za tuhle debatu. Chtěl bych poděkovat, že jsem měl možnost, že jsem byl pozván, že vás zajímá, jak to tady v Medlánkách prožíváme. Já bez nadsázky říkám, že návrh nového územního plánu je veřejné téma číslo 1 u nás. Takže opravdu za ten zájem děkuju a doufám, že se někam doberem. Díky, pan předseda Mandát. Tak, já si jenom zapnu zvuk. Já děkuji za slovo ještě jednou, děkuji za pozvání. Myslím si, že tyhle debaty jsou velmi hodnotné a velmi podnětné. Člověk se dozví spoustu zajímavých názorů a myšlenek a chtěl bych jenom, když už je možnost reagovat na ty podněty občanů, tak chtěl bych reagovat na tu zmínku, že automobily rozdělují občany, tak já si naopak myslím, že slouží k tomu, aby občany spojovali tak, jak je to jen možné, tak ještě jednou děkuju. Taky děkujeme. Pan ředitel Seitl, dopravního podniku. Mikrofon. Takže chytl jsem se do stejné pasti. Hnedka využiju návaznost na předřečníka, že doufám, že veřejnost a lidi spojuje i tramvaj, trolejbus nebo autobus, nejenom auto. Ale v kontextu těch propojek a toho tématu, který jsme tady dneska měli, tak určitě jakoby za nás můžu říct, že asi nebudeme úplně nějakou extra silovou skupinou, která by ty propojky považovala jako to nejzásadnější z pohledu toho celého systému městské dopravy v Brně. To určitě samozřejmě víc tlačíme v uvozovkách na témata typu drážní dopravy těch kapacitních koridorů, těch hlavních tras. Ale na druhou stranu určitě rádi využijeme té příležitosti, pokud někdy nějaká propojka bude, tak jako byl proražen kdysi před 60-70 lety úvoz, tak pokud by taková propojka vznikla, byla poptávka, tam prostě linku veřejné dopravy mít a atraktivní by to bylo, tak to určitě využijeme. A jestli to bude za 5 let, za 10 nebo za 60, to uvidí naši následovníci. Takže taky děkuju za pozvání a pěkný večer. Taky díky, snad se někdy tím autonomním elektrobusem tam svezu. Další byl Petr Soldán, tady se hlásil.
Takže slovo závěrem. Ten územní plán je vždycky konflikt. Jako stavba je konflikt, tak i územní plán je konflikt mnoha lidí a musí vyústit v nějaký kompromis. Ne vždycky se podaří všechno, ale bylo by dobré, abychom mysleli nejenom na sebe v tomhle případě, teď mluvím jakoby na sebe městskou část nebo na sebe, na obyvatele městské části, ale i jako na celé, jako na město. No. Takže by bylo dobré prostě dělat ty kompromisy nakonec. A na závěr, pánové, bylo mi ctí a potěšením s vámi strávit tyto dvě hodiny a doufám, že se někdy opět potkáme na nějakou diskuzi. Děkuju. Díky. Petr Matoušek z odboru územního plánování. Já závěrem doufám, že se nám podaří najít ten kompromis a územní plán dovést do té vítězné podoby až ke schválení, aby s tím i všichni občané byli pokud možno co nejvíce spokojeni. A děkuji za pozvání do této debaty. Děkuji. Filip Chváta, ještě tam má tu pacičku. Pane, tak dáme slovo ještě jednou. Teda. Ještě jednou děkuji, takže. Takže děkuji, já teda si beru úplně to poslední slovo. Především děkuji jménem teda pořadatele, to znamená kanceláře architekta města Brna, že jste i na nás, naši hosté, udělali čas a strávili s náma teda podvečerní hodinku a půl. A také děkuji všem divákům, kteří to dodívali až do té závěrečné fáze tohohle záznamu. Samozřejmě zvu vás na tu výstavu, jejíž teda součástí je tenhle ten seminář, jakmile opatření teda dovolí. A samozřejmě na našem internetu je spousta informací k tomu územnímu plánu. Takže ještě jednou děkuji a naslyšenou.